Vítejte ve Fiedlerově údolí v Roztokách u Semily. Na tomto kouzelném romantickém místě můžete najít typický podkrkonošský mlýn, který byl kdysi vybudován na staroveském potoce pramenícím pod Vysokým nad Jizerou. Údolí nese jméno slavného mlynářského rodu Fiedlerů, který na tomto mlýně provozoval mlynařinu nepřetržitě 3 století. Kdysi na potoce stávaly 4 mlýny. Dnes už stojí pouze tento zvaný Drnčák. Jeho raritou bylo, že byl poháněn vodním kolem na vrchní vodu. Mlynářské řemeslo si tedy předávali z otce na syna od roku 1685 až do roku 1941. Potom se typický mlynářský klapot přestal údolím ozývat. Úcta k mlynářskému řemeslu však zůstala Fiedlerovým potomkům dodnes. Díky synovi posledního mlynáře byl mlýn v roce 1990 obnoven a zřízena expozice mlynářského dosud funkčního zařízení ze 17. až 19. století. Jestliže hledáme mlýn pohádkový, ocitli jsme se určitě na tom nejsprávnějším místě. Usídlila se tu řada pohádkových postav, jako je vodník nebo čarodejnice Albína, Tereska a Žofie. Svůj domov tu také našly loutky, včetně Kašpárka, a možná uvidíme i původní hračky mlynářových dětí. Vydejme se tedy společně na návštěvu a okusme atmosféru tohoto krásného místa. Tak, a to je konec naší výpravy.